Čau lidi, zdravím vás Evamotors u dalšího videa. A tentokrát to je další rozdělaný projekt, jako bych ho jich neměl už dost. Tak další projekt, na který jsem se rozhodl vrhnout, je závodní Babetta 210. Toto je základ, tady to, co vidíte, tenhle ten vrak, od toho se bude odvíjet všechno, celá stavba. Vidějí, že tady je třeba urazený doraz, jedlice ani úplně v pořádku a to nás nějak moc netrápí. Motor zatím vypadá ve slušném stavu. Rávky jsou pěkné, chromy v pořádku na obou dvou. To, že tam vypadá docela komicky, to má dávno za sebou. Tady bylo vidět, že už nějaký expert to přeřezal a svařil. Mi dosáhlo toho, že se to zvedlo celý ten rám, tak aspoň to nebude takové kurvení Babety, jak by si dalo říct, kdyby to byla Babeta v nějakém pěkném stavu. Je to takový prakticky za to vrak, nejede to, je to v špatném stavu, ale má to těžké spojky, což je výhoda. Jo, to dokonce pumpičku, samozřejmě i z nádrží, boční pasty, všechno kolem toho bylo. Takže tak, jak to vidíte, tady toto všechno. Původně jsme byli domluveni na 2000 korun, ale jakož na fotkách to vypadalo o dost lépe, tak jsem to usmlouval na 1200, což není zase tak špatná cena. Celkem mě zajímá ten motor, když se to podíváme, tak je to tady takový polámaný, hlava nic moc, tady je to taky kousnutý nějaký. Tak upřímně, tohle by mě zajímalo, jestli někomu mohlo pomoct. To je fakt umění toto. Budeme švejtit, až bude koukat po holkách.
dneska budeme rejdit, jezdit na silnej poparkách. Dneska budeme šlejdit a žuté koutat po holkách. Ať si mě popraví, svý jádra proklínám. Chybí jim na zdraví, ať každej užívá. Začíná tak vláčně a nevidě, duši mám chromu.